AI pro ženy 40-50 plus, tvoje digitální parťačka, nestrašák. Ahoj. Dneska si řekneme něco, co by měla slyšet každá žena po 40. Umělá inteligence není sci-fi. Je to tvoje nová kámoška. Možná sis už někdy říkala, tohle není pro mě. Já jsem stará škola. Ale víš co? Právě pro tebe je tohle stvořené. Protože právě ty žena, která už něco zažila, máš intuici, instinkt a nadhled. A AI. Ta tě může doplnit. Pomoci. Ne tě nahradit. Dnes už je AI v mobilu, v počítači, v e-mailu. A je tu pro tebe. Nepotřebuješ na to kurz za tisíce. Potřebuješ jen chuť zkusit něco nového. Představ si AI jako pomocnici v kabelce. Když nevíš, zeptáš se. Když potřebuješ radu, je tu. A i kdyby bylo 3 ráno, odpoví. Bez keců. Bez odsudků. Rozumí česky. Jo, i těm našim zvláštním formulacím. A co zvládne? V domácnosti vymyslí oběd z toho, co máš v lednici. Pomůže s receptem, úklidem, květinami. V práci napíše e-mail. Vytvoří prezentaci. Pomůže s nápady nebo marketingem. Pro radost naplánuje výlet, dárek, program na víkend. Pro zdraví navrhne cvičení, připomene termín, poradí s relaxací. Ptáš se, odpoví. Doptáš se, vylepší to. Žádný stres. Jen konverzace. A pokud chceš vědět, kde začít, zkus ChatGPT. Je zdarma. Mluví česky. A můžeš si ho pojmenovat třeba Tony. Já mu tak říkám. Můj digitální parťák. Takže nemusíš být technický typ. Nemusíš mít 20. Stačí být zvídavá. A klidně v pantoflích s kávou v ruce. Protože to zvládneš. Stejně jako všechno ostatní. A já jsem tu s tebou. A budu tě tím provázet. Krok za krokem. Bez kurzu. Bez stresu. S úsměvem. A než skončíme. Na webu velkeholky.org pro vás připravuju celý seriál o tom, jak si AI chatboty ochočit k obrazu svému. Bude tam, jasně, srozumitelně, bez technického žargonu a hlavně bez stresu. Máte otázky? Něco vás zajímá? Chcete vědět, jaká jí zvládne právě to, co potřebujete vy? Napište mi. Tady nejste kurzová jednotka. Tady jste žena, která má právo vědět. A platit za předražené kurzy. Ne. Tady nemusíte. Stačí vám jen chuť zkusit to. A parťačka na cestu já. A Tony. Tak jdeme na to. Společně. S láskou, Daniela.